To je voda? Benzín. Takže? Když to dostanu dolů, můžeme odlétnout. Dnes? Musím to napřed rozebrat, dostat dolů a pak znovu se stavit. To je skvělý. Nejdřív zítra. Spíš pozítří. To jsou lvi? Jo, jdu sem. Hoďte, Milano, chci na strom. Nic nám neudělají. Vám je dobře, to jenom já jsem na zemi, tak hodíte mi to lano? Myslím, že nepřijdou. Ale co, když přijdou? Nevšímejte si jich a oni si nebudou všímat vás. Třeba jsou hladoví. Jsou ještě daleko. Co je zase tohle za divadlo? Těch si taky nevšímejte. Vůbec mě nezajímají. Čemu se tak blbě směje? To je hyena, ta se směje blbě. Co teď? Hlavně se na ní nesmějte vy. Proč ne? Viděla by zuby a myslela by, že ji ohrožujete. Prosím vás, Solano. Co tam děláte? Tak se trochu bavím a kochám se. Co je tu ke kochání? Kolem nás divoká zvířata, ani jídlo, ani voda. Ani číšníci. Ani toaleta. Tu bych teď zrovna potřebovala, velmi. Zajděte si tamhle do ksory. Sama? Tam odtud řvali lvi. Jsou hodně daleko a když si jich nebudete všímat... To už jsem slyšela. Jak se mám dostat dolů? Stejně jako nahoru. Slyšel jste toho lva? To nebyl lev, to byla hyena. Pomalu. Otočte se. Vytáhněte mě. To nejde. Tak chci dolů. Co vlastně chcete? Nedívejte se na mě. Já se na vás nedívám. Co mám dělat? Chci dolů. Ty mlč. Dobrá, já si tě nebudu všímat. A ty mě taky ne. Utíkejte! Utečte! Jak jste na tom? Mockrát děkuju za vaše rady. Vy jste neviděla, že má s sebou mládě? Jeho matka si myslela, že mu chcete ublížit. Chtěla jsem si jenom popovídat. Dokonce jsem se ani nesmála. Už odcházejí. Neslezu dolů, dokud mi nezaručíte, že odletíme. Nechtěla jste si odskočit?